jestli jsme nějakou přidanou hodnotu měli a nějaký jako dar nějakého losu, tak to byl dar toho, že jsme byli spolu. Mm-hmm. Že opravdu si jako rozumíme duše jako si sedli. Nějak jako lidi a i jako umělci. To se mi zase dělalo smutno. Z čeho? Že se neuvidíme už. Jakože Dominik má fakt jako hluboký cítění divadelní a navíc je citlivý a jemný. Já prostě jsem taky jako si myslím nějaký... A Verča ještě je citlivější a ještě jemnější. Tak na to. Akce. Akce. No a teď tohle pískutí, to jsem si říkala, to se uvidí, buď to celý končí, jakože už to nebude vůbec, anebo dál to fungovalo, tak to jsem si říkala, to je docela dobrý. No, já jsem si říkala, tyjo, hlavně to zvládni, protože v ten moment jsem byl nervózní víc než tady, to začalo pískat. Ale mě se normálně úplně zpomalil čas, to bylo jako pro mě to vnitřně bylo třeba hodinový celý. Já jsem úplně klepal, brečel a jsem rád, že nejsem vidět, protože v ten moment jsem tam byl jak... Seriózní navýsosta, tak mě teď soudí. Já ale kuráž pozbírám a řeknu všechno popírám, jen ať si mě soudí. Ať mě klidně soudí. A tohle byl brutál. Aby to neskočilo. A teď už mi bylo dobře. Jsem viděla, že už jsi tam a už je to v pohodě. Tady už jsem byla šťastná. Číře. Já zatažím pusu. A... No jo. Pohladit pana chlopčíka. Já už jsem se při tom přenosu vůbec nebála, že spadnu pak. Už mi to bylo jedno. Důvěřovala si. Mě vždycky překvapuje, jak tady ten tanec je tak krátký. Slyšíš tam vždycky to, jak hvízdne ta podlaha, jak jsme projeli. No zpívala jsi to, no. Není to playback. No tak a počkej, to je ten dech teď. 5 vteřin navíc a už bych byla mrtvá. Já mám takovou radost, i teď mám radost, že to jako dopadlo, že se nic nestalo, ten port, že jo, to, co bylo jako... No ale že nám to dovolili, že jo. Kolem toho bylo jako technických problémů, že to ještě jako zpětně fakt děkujeme pánům zvukařům, že to dali. Že to dali. A paním zvukařkám. Protože pro nás to bylo jako sranda, že prostě Verča bude zpívat, ale... No to není takhle. No to jo, ale jako jsme to měli jako vizi, že jo, že to stane a oni úplně... No. To ne, to jsou 3 kanály zvuku, to je do přenosového vozu, tak... do televizí, do sálu, to prostě není jednoduché, takže děkujem, že i s tím písknutím, že to krásně klaplo. No to super. Pro mě prostě Stardance je strašně spojený prostě s Dominikem, no. Jako, že jsme se potkali. Já to jsem rád. No ne, ale to není spojený s někým jiným. No ne, tak některý ty páry třeba už se někdy jako nevidějí, už se nechtějí vidět. Že mám jako prostě ten zážitek je jedna věc, ale druhá věc je, že si člověk do života odnes ty přátelé. A pro mě to je Dominik a Adriánka Mašková, že to jsou fakt jako kamarádi, který jsem našla do života a tak tohle je něco, co si myslím, že nikdy neskončí. Takže to je takový největší bonus. Co si budeme, ten výsledek je hlavně o Verče, takže... To není pravda, Je to tak. Já jsem fakt přesvědčená, že to je prostě 50-50. Je to prostě souhra. Jako... Já nevím, já to názor nejsem. My tam jsme prostě jako tanečníci a my vám máme dopomoc k tomu, abyste udělali krásné taneční výkony a já si myslím, že to je prostě ten pořad hlavně o vás. Ne. Dobře. Tak konečně si nerozumíme v něčem. Na závěr. Na závěr. Takže konec videa je tak, že vlastně si nerozumíme. Mně chybí Stardance, ale zároveň, když si na to vzpomínám, tak jsem občas jako fakt... údivu, co všechno jsme zvládli a co všechno jako jsme absolvovali, takže mě to chybí a zároveň si zkouším představit, jestli bych to jako dala po druhý, jako fyzicky, časově a emočně, protože to je strašně moc prostě emocí přitom. Ale chybí mi to, jako vlastně tím, že se chystá ta další řada, který se Dominik účastní, tak mu to tak jako přávidím, že mu to jako přeju a závidím dohromady, takže mně se to jako líbí i takhle na dálku to sledovat a vzpomínám, no. No mi ten tábor právě teď čeká po druhý, no, takže uvidíme, jaká to bude zase jízda, no. Těším se na to moc a poprvé to bylo nádherný, tak doufám, že po druhý taky, no. Taky doufám.